kdy nám předved nádherný pleje v rámci celé téhle série, ale ten champ mu obecně seděl vlastně nejmí z toho, co jsme mohli vidět. Jo, je to Lilia, která nám teda taky prochází, která byla v banu, další velký powerpack, no ale ta odpověď je Karim, včetně Maoka, je obrovský silný teamfighty, který už se tady Slovensko skládá. Nějaký setup potom pro Česko, nějakýho toho tanka, bude to Ornn, kterýho si získáš, teď potřebuješ keríčko, je tam Lucian, je tam Corki. Myslím si, že to bude jeden z těchto dvou, a Lucian tady bude tou variantou pro Česko. Nevím, jestli Slovensko bude odpovídat třeba právě tím Corkem. Já si myslím, že tady ze strany Gnarmuta přišel kol, hele, teď to toho Lucian zahrál fakt dobře, teď mu to ukážu já. Takže si myslím, že tu uvidíme velký poměřování sil. A mě zajímá, co bude odpovědí. Ta Yasuo, který se standardně do Lucian pikuje a je velmi dobrou odpovědí, je teď vyautovaný. A teoreticky by to mohl být Corki, pokud projde další banovací fázi. Na pravý straně máme velký CC lock-in a momentálně carry v podobě Hecarima. Bude potřeba to doplňovat o nějaký další damage deal, protože pokud to tam nedáš, tak Hecarim dostane lock-in, Lilie ho zaslípuje a tvůj damage je pryč. Máme pořád Kaisu, máme Corkio, to byly ti docela prioritní marksmeni, který jsme dostávali dneska. Myslím, že tím ale oba týmy můžou být hodně spokojení s tím základním setupem, který takhle pro sebe urvali. Varus spolu se Zreelem, on je, o kterých jsme se taky bavili v kontextu Janka, který třeba nedostává tu prioritu v draftu, většinou jsou to jeho spoluhráči, potom ten Varus a Zreel úplně neprojdou, Kaisa půjde pryč, tohle Česko přečetlo. Já si myslím, že Slovensko tu mělo taktéž dobrou přípravu, protože jsme mohli vidět, že pokud není Janko na Ezreelovi, nebo případně teoreticky na tom Varusovi, který jsme sice na něm neviděli, ale zatím to fungovalo dobře. Janko byl o něco nejistější na těchto jiných pikách a nesvědčilo mu to tolik, jako když jsme ho viděli právě na tom úskočném blondiákovi. Sivir pikapnutá pro slovenský tým, čili další buff na movement speed. Tohle bude hrozný rozběh do soupeře a pokus o převálcování. Jestli ale něco odpovídá na to, co momentálně má Slovensko a jedno v jaké hře, tak je to Zaya. Featherstorm, defenzivní nástroj, který tě dostane úplně z těch největších problémů a last pickem pro Česko bude Darius. Darius, který rozhodně bude putovat pro Cekutku na top lane. Myslím si, že ta Lilie už je pro Nedra samozřejmě jasná. Darius, nevím, jestli kromě Adama ho někdo hrál v kompetitivním League of Legends, ale tady ve Wild Riftu se objevuje a zase jako se schovává, sem tam v tom kompetuje, sem tam není, ale vzhledem k tomu, že přišlo Sundered Sky a zároveň máme Raven z Hydru jako enchant na boty, tak si myslím, že ten Darius může být hodně zajímavý. Jo, bude to tady Cekutkův pick, se kterým se pokusí ještě série nánout na stranu českou, srovnat na 2-2. Dát si to pěkně na, nevím, jestli máte Silver Scrapes, ale myslím si, že bychom je tady dostali. Taková hudba, víš, když se jde do páté mapy. Vím, o čem mluvíš, přece jenom předtím, než mě absolutně fascinoval Wild Rift, tak jsem byl vášnivým lolkařem. Bohužel moje snažení skončilo někde jako v Dia 1 a nikdy jsem se nedostal vejš. To je teda ale furt dobrý snažení. Tak to ti děkuju. Každopádně já věřím, že naši hráči se tady budou snažit ještě o dost víc, protože přece jenom tady Česko je zatlačený do situace, kdy prostě pokud prohrajou, tak jedou domů s prázdnou a mají smůlu. Je to tak, teď je potřeba, ale zkusíme, jestli si pamatujou fanoušci našich taktiků dostat Slovensko pod tlak, takže pojďme jim pořádně zafandit. Pojďme zafandit Slovensku. A pojďme trošku odlehčení, aby tam ten tlak nebyl zafandit Česko, ale pořád hodně. To bylo víc. Podle mě to úplně nevychytali, ale to nevadí. Ty profesionálové jsme tu my dva, takže my to určitě zvládneme i tak. A věřím, že to zvládnou i naši hráči na stage. Každopádně za malou chvíli půjdeme do hry. Já už tě nebudu zatěžovat blbou situací, kdybych se tě ptal. To, já to vím zrovna tady, ale ten draft. Jo? Já jsem... Jakože kdybych to bral z toho pohledu, tak jako Slovensko má za mě, draft, který má všechno, který je hrozně robustní, máš dobrou frontline, máš dobrý CC lock, máš dobrý keríčka, takže bych se nahnul na stranu Slovenska. I přesto vlastně, že vnímáme ty kvality českého týmu, jsem zvědavý na Daria a na Liliu, ale vlastně v rámci toho, na co já jsem zvyklý, tak bych favorizoval Slováky. Že ty si v tuhle chvíli v teoretickém posledním zápase otočil strany a věříš Slovákům. OK. Já na druhou stranu
věřím, že Darius v rukou cekutky bude fakt scary. Měl jsem možnost na prvním MCRku, ať už během kvalifikací, nebo i během samotného eventu, hrát do jeho Daria a je to, musím říct, opravdu jako šílená podívaná. Musíš si dávat bacha na každý moment a ve chvíli, kdy dostaneš hook, tak víš, že to bude fakt blbý. A v kombinaci s nějakým šikovným genkem od Lilie, získání 1 kg, aby ten Darius rozjel, to může být hodně scary. Tak pojďme na to. První minuta je za námi. Nebojte se toho, jak to teď vypadá. Budeme mít za chvilku druhý řešení. Budeme to muset zvládnout takhle, ale důležitý je, že jsme v zápase. Zatím v tuhle chvíli máme první minutu, čo nic zásadního by se tu dít nemělo. Pokud bych měl říct predikt, tak si myslím, že botlane bude poněkud konzervativní ze strany červeného týmu. Budou hrát pomalejší hru, budou nechávat tu Sivir využívat její wave clear a relaxovat a čekat do pozdějších fází hry, kdy to může rozjet v teamfightech. Na midu však bude mít Gnarmuta, který bude brutálně tlačit na Týta, nutí ho používat Exhaust a tady málem Korky umírá. Nakonec nemusí do flashe, Exhaust je tradenutý, bacha, tady Maoka, 1v1 a sustejní úplně veškerý damage z toho Daria naspět. Vidíme, že Cekutka nemá agresivní Conqueror, ale má Grasp, čili trochu rezervovanější přístup oproti prvním dvou zápasům. Já už jsem to zmiňoval, kdy hrál tu Kamil, že šel do toho Health Crystalu, šel do té defenzívy a neriskoval tolik a teď to vidíme tady. Jde do tuhýho a hraje tu bezpečnější cestu. Jo, může to hrát poměrně na raní svých kvéček, teď se ale bude muset Cekutka dávat pozor. Poblíž je Patres, který se momentálně pohybuje kolem top lane, možná i čtení z jeho strany a my jsme zpátky. Slyším tam nějaký svitavý high, pojďme, svitavý high pořádně. Máme tady potičku na top lane, Maokai by mohl umírat, Cekuta se zažívá z taková, půjde si pro ten flash, Maokai to nádherně dodžuje, Davcon přežívá. Dobrá Twisted Advance na vyměnění Noxyské gilotiny, dobrý přežití takhle od Davcona. Bacha, ale Hecarim, Patres je tady ready, už má Sheen a svoji ultimátku. Xayah by mohla i v problémech, nemá Featherstorm, ale nakonec Patres se rozhodne zaplout zpátky do svojí jungle, umožnit spoluhráčům recall a nepřecejtit to tempo. Davcon nákup na plated steel cap, čistá defenzíva, aby se absorboval co nejvíc tlaku. To víme, ale že Davcon rozhodně umí. Od toho předchozího zápasu byl tlak na midli, kolem 400. Takhle pro nákupta je vždycky rušen. Je tím dominantním šampionem. Když já přijdu na vás, že to dostanu proti Lucianu matchup, který nás teďka týrá jako furt. Už se nepletu, tak to je v LoLku takový evergreen, že jo? No právě. Ještě by to mohl být Jace Lucian, to předpokládám, že se taky hraje. Každopádně Darius proti Maokaiovi. Darius nevolí Magic Resistový boty, takže Maokai i navzdory tomu, že postavil armory, bude dávat docela slušnou dávku damage. Neradno podceňovat toho tank Maokai. Já věřím, že uvidí nějaký fight, ve kterém se to vyplní, kdy opravdu spleská enemáky hardstealem. Myslím si, že něco takového bychom mohli očekávat. Každopádně se utkáde do Black Reaveru, takže ty pozdější protáhlý fighty budou pro něj dobrý, i navzdory tomu, že mu chybí Conqueror. Momentálně máme velice dietní hru v rámci toho, co se tu odehrává. Davcon získal Jerryho a Cekutka mu to překazí, ale pro Davcona to není vůbec špatný, vzhledem k tomu, že si stále drží relativně even goldy a pokud Darius se neurve na lince, tak by ty teamfighty neměly být až tak problematické. Opravdu hodně opatrná hra. Dává to smysl vzhledem k tomu, že už opravdu jeden z týmů má matchpoint. To se kdo dřív, se baví, že tam sebevědomí, kdo dřív tady bude schopný. Valda ty iniciace pracovat s tou opatrností, lépe zatlačit na svý soupeře, může z toho hodně profitovat. Tady je hodně pochopitelná ta opatrnost toho českého týmu. Na druhou stranu, já se obávám, že červený, že slovenská strana, pokud bude dál pokračovat v tomhle tom pomalém tempu, tak nevyužijou tu momentum, který mohli využít právě díky tomu, v jaké jsou situaci. Myslím si, že by se tu měli snažit najít ty playe a pokud se to nebude dít a hra bude velmi pomalá, tak bych začal o něco víc favoritizovat českou stranu. Díky tomu totiž budou mít čas se uklidnit a ta pomalejší hra by jim měla prospívat. No, zase Slováci můžou počkat nějaký power spike na ty silný teamfighty. Jedný chytemek, který teď přichází do Patrese a Týta. Tak se do toho pustit. Drake na mapě. Týto je tady z Heralda. Bacha, Nedro tady v keři, odkycený Hecarim, dostává slíp, ale okamžitě na to odpovídá Unsold of Shadows, Xayah musí do ultimátky, Patres, dobrá Featherstorm, pryč, Patres nám totiž umřel, byl Tito, z
stále žije, ale tady je Darius se svým resetem. Chce si jít pro Tita, chce si jít pro Davka, a Davko získá nějaký ten čas. Sekundka má stále taky. Zersej flashuje špatně, ale to samý. I Tito je tady chycený, Exhaust je na něm a Gnarmut bere kill. 4-1 pro modrý tým. A je to nakonec Česko, který to zmáškli trošku dřív. 4-1. Riv dělal dobrou a ještě můžeš pracovat s tlakem na midlane. Tam ješ, protáhne to pokryl pro svůj tým, ale jsou to nakonec Češi, kteří se takhle seberou. 3000 goldů ve výhodě a hrál takhle dobrou. Tohle je, o čem jsem mluvil. Vzhledem k tomu, co jsme mohli vidět v prvních dvou zápasech a vlastně i ten úspěch slovenského týmu, velký úspěch ve třetím zápase, kdy to dali na 2-1, tak ta vajcovačka jim svědčí o něco líp. Pokud hra bude pomalejší, pokud bude možnost pro Čechy připravovat ty playe, dobře si zavardit a připravit ten teamfight, tak to bude vypadat značně líp a Slováci na tom budou o něco hůř. Hral to, no, tohle není úplně hral, tohle prostě věž. Nakonec práská celou midlane turetu. Česko takhle otvírá mapu. A Slováci se dostávají pod tlak. Takřka 4000 vedení. Je tam aspoň jeden drak. Tohle navíc pro slovenský celek. René se tady snaží bránit solo věž, ale tady už jsou tři hráči modrýho týmu a nejspíš to bude dive. Tohle to bude ostrý, pokud by René nevančotnul věž a všechny plány nepřekazil. No, rychlej wavekej René zamíří do báze, bude bezpečí. Znovu jsme to trošku uklidnili, byl ten jeden fight, Slováci zase ale v hlavě můžou uvědomit, že byli schopni hrát trošku líp kolem Barona Nashora. Ten vlastně ty éry byly prakticky u něj dvě výhry. Takže můžeš čekat a znovu to zkoušet tam. Kombička na ty power spiky. Teď na midlane. 15. Narmut je hrozně solid. Má tu 8000 goldů div. Nicméně je potřeba říct, že Gnarmut do téhle hry jde trošku s jiným buildem. Je to Blade of the Runeting setup, který je online o něco dřív než ten crit, co jsme viděli od Tita. Zároveň je schopný velmi dobře shredovat. Patresův rozestavěný tank build, toho tank má oké, toho tank seta, čili tohle by nemělo být problematický. Zároveň bude s našimi stanky, ale bacha, tohle dive na Davkona. Kdy enemy team se toho vůbec nebojí, jdou si pro něj, ale Davkon se snaží, co si je stačí, 1v4, zvládne vzít Nedra, Nedro hoří, je na něm Ignite, ale tohle Resex, Xerxes vyatankuje tady Unfold of Shadows, Hekanem se ho snaží vyčejsovat, ale je tu sleep, René, 2v3 situace. Xerxes taky zvládá spřít úplně minimem, momentálně to je na v2, ještě Horn, Call of the Fort God použita. Ale nic toho nezní na tom, že Češi se v tomhle orientují lépe, Xerxes zvládl utíc úplně minimem, ještě najít ultimátku a jde se dál pushovat. Mezitím Tito získává takovou uklidňující věc, a to jsou goldy pro jeho tým, jestli to trošku srovnal. V 8. minutě ty se zmiňoval během té pauzy, jaký goldový rozdíl je zásadní. Tady si myslím, že už by to mohlo začít být zajímavý, vzhledem k tomu, že ty goldy máš primárně na Dariusovi, zároveň vytvořená výhoda na Lušnovi, který obecně spajkuje rychlejc než Korky. Čili pokud se nepodaří Slovákům tuhle hru zpomalit a ten gold lead se bude jenom zvyšovat a ta oprátka pomyslná se bude utahovat, tak si myslím, že tahle hra nevypadá dobře. Jsem zase jednou draka, že Česko ti nebude rozjet úplně soulou, můžeš zkusit skrze právě tenhle objektiv tu hru zpomalit, aspoň trošku málo otázkou je, zase ti to vůbec podaří. Nicméně já tu mám velký strach a ten strach je z toho, jestli červená strana má dost damage. Protože máš tam late game skillujícího Korkyho, máš tam Sivir, která sice rozdává AOE poškození, ale trošku tomu chybí ten třetí high damage a máš tam Hekarima, co staví Sanderer, ne tu agresivní verzi s letalitou. Vidíme třeba Patres, tam něco najde ty ultimátky, pořád jdeš dobře na vrstvíš. Tady je Ornod. Tohle je pouze na Korkyho, ty to ještě flashuje, má bezpečí věže. René ztrácí nějaký přichází životy, Davko! Nedro je úplně Spělý bez účko, životu. Patres. Tohle bude otočka ze slovenské strany. Tři rychlý killy a ještě budeš nahánět i sekundku, ten padá. A najednou se nebavíme o tom, že Slováci tady budou zpomalovat nějakou soul, oni můžou Patres odcejtí. Dál, Narmut má jenom polovinu, má exhaust. Patres nenajde midlane na soupeře, nicméně Davkon úžasná ultimátka, která ten fight trnul a zároveň potřeba vypíchnout Reného, který dal brutální W, který prakticky vaporizovalo Nedru v Heldbar a v tu chvíli Patres mohl zaúřadovat a i navzdory mým pochybám tam rozdal hrozně moc damage. Jo, a máme prakticky srovnáno, teď nás dělí něco kolem 2000.
což není úplně moc. Pořád je tam lead na midlane, dvou itemovej Lucian v tuhle chvíli s dokončeným Eclipsem. Může být hodně nepříjemný. Thunderer a už taktéž dokončený propad, jsme se dva itemy. Pro Hekary má, podařilo se Slovensku dostat do pozice, ze které rozhodně můžou bojovat zpátky. Druhý drak je na mapě. Vidíme, jaká bude ta preference obou týmů. Je potřeba zmínit, že modrá kompozice má velice dobrý damage output do těch high HP targetů, ale ve chvíli, kdy se třeba Tito v late gameu dostane do 1v1 situace proti Gnarbutovi, tak to klidně může být jednoduchý pick-up pro Corkyho, protože tenhle ten build, který je tady rozestavěný na modré straně, na mid lane picku, je primárně o killování tanků. Je to o tom, aby jsi vydržel díl. Ale proti těm skvěšákům nemáš takový high damage output a to je potřeba si hlídat. Team skirmish na mid lane, drak začatý od Patrese, ale nějaký pokus o reclaim burst tam úplně nebude. Tady je sleep, engage na Corkyho. Lullaby, Sokol of the Forge God, srdce jich dostává ruk. René získává čas, dává W. Hodně hluboko. To bylo docela dost. Tohle byl mega engage. Darius to dáš. Shadows. Patres jede. Patres jede. Na Patres tady vyklínuje. Patres všechny vyčistí. Naživu. Red team double kill. Tohle to bude finish. Já se bojím, že možná ani štít nepomůže. Slováci si chtějí jít pro end. Otázkou je, jestli to zvládnou zhruba 2000 HP na inhibitorový věži. Teď se tam popne štít. Musí to někdo tankovat. Jde proto Davkon. Davkon získává čas pro svůj tým. To je ta taktika, kterou samozřejmě můžeš pro tuhle situaci využít. Minoni stále stojí. Snaží se hitovat bázi. Ale možná to nebude stačit. 2000 životů a teď už tam bude ten damage reduction. Nakonec umírá Hašet. Možná pře. Příliš velká motivace pro slovenský tým, za kterou možná můžeme i my dva, když jsme jim to velice přáli po tomhle hezkým teamfightu. Nicméně, ve hře stále jsme, na goldy je tu výhoda pro červenou stranu. A ty teamfighty vypadají fakt dobře, ty fighty, hlavně on Onslaught of Shadow, skvělá od Patrese. Momentálně má obrovskou výhodu, Češi ale budou začínat Barona, ví, že tam nejsou tempo resety, ty to nemá moc životu. Patres ale může hledat steal, Onslaught of Shadow si je k dispozici, tu tady používá, skáče do pitu, ale Barona Nashora nezískává, Česko získává důležitý objektiv a sami půjdou pushovat midem. Já si myslím, že tahle situace, byť vypadá zle, je stále situací stabilní pro červený tým. Samozřejmě trošku jim to zhorší pozici ve hře, ale v tuhle chvíli modří půjdou pouze pro draka. Nejspíš se pokusí získat nějakou tavru. Myslím si, že týrednička padne na botu, ale nic dalšího si myslím, že se nestane do té doby, než se Patres vrátí zpátky na mapu. No, je tady ale už Denny pro Xerxeje. Takže Denny Saurus na mapě. Mentálně pomáhá s drakem. A půjde se věnovat té spodní věži. Běž, Denny! Xerxej tady osedla od Dennyho a jde pro tu tavru. A jakmile se k ní přiblíží a dojdou minioni, tak uvidíš ten sekec mazec, který tahle tavra pocítí. Jo. Podívej se na ten damage, jenom tam vyhodí ještě to kvéčko ideálně, který mimochodem dává damage do věží. Okamžitě sebraná tý rednička, ale myslím si, že nic dalšího se to nestane. A hlavně, co by se ale mohlo stát, je na druhé straně, kde je Gnarmut poněkud osaměl. Česko bude ještě zkoušet na tý dvojku. Slušnej laser věž je hotová. To docela. Něco draného, ten musí rovnou flashovat. Tý dvojka padá. Už je to i Patres, který se bude muset stáhnout ke svému týmu a pomoci do případního fightu. Ty to dostává dobrý pouk. Bacha, tady je sleep, znova na Corkyho. Tohle z toho chvíli vypadalo jako engage, ale nakonec je to pouze na získání času a prostoru. Ale Davkon to tak nevidí, Davkon zuří, vybíhá v té vztekle z báze. Ale nakonec to nebude. Baron Nashor je prej za chvilku, už i Denny by nám měl zmizet a budeme mít hru poměrně ve vyrovnaném stavu. Bude to klidně o jednom teamfightu, Riftmaker potom dokončený pro Corkyho, ten už se dostává na tři itemy a to se zbavilo nějakým moudskillu té jedna ve jedničky. Je to už tuhle chvíle, kdy je ty to silnější než Gnarmut. Teď si myslím, že to stále záleží na zahrání obou hráčů, ale když se budeme bojovat o čtvrtým itemu, tak to bude o jedný dobrý pakáži, hozený W na Gnarmuta a myslím si, že Gnarmut bude vyřešený. Hlavně velkou výhodou v tomhle matchupu na sidelince, samozřejmě je to výhodou i na tý midlane, ale teď se primárně bavíme o tý sidelince, je, že Tito má mnohem větší range na svým champovi a stačí dvě šikovné rakety, jedno kvéčko, pak engage a Gnarmut je mrtvej. Tři itemovej je už i teda Lucian, Gnarmut dorovnává terminem.
Má Terminus, který mu nabídne extra survivabilitu, čili by se mu nemělo tak snadno stát, že Patres se rozběhne a prostě řekne, že Gnarmut pojede do báze. A v tuhle chvíli vydržíme co díl. Já očekám, že tam ještě přijde Vicent, čili tenhle ten Lucian bude v rámci té defenzívy a toho, kolik to může přežít, ještě sílit. Stejně tak, ale se to samý dá říct o Patresovi, kterýho ale nevidíme další defenzivu, který uvidíme další damage. A to je to, co se tam co jsem skloňoval, ale bacha, René v odchytu. Brutální W, nedropůlka HP, Gargoyla, ale bohužel před Baronem tohle se nemělo stát. Bude tam minimálně 20 vteřinový okno, se kterým ty Češi můžou dobře pracovat. Plus o přerotování do botlane. 13 životů. Paká. Téhle věži dobrej pouk, potom od Korkyho na druhou stranu. To je přesně ten Riftmaker. Paká Gnarmut tady možná znova odchytu. Ale hlídá si to vizí, čili by měl být v pohodě. No a tady je samozřejmě rotace modrýho týmu. Ten Baron take. Je tam 15 vteřin ještě do sebe, ten Gnarmut ale frčí do botu. Lilie by to měla absolutně řezat. Tady chybět. Tady myslím, že Patres nepůjde pro steal. Zbytečně by tím připravil svůj tým. O možnost pozor, ale ne, on si proto jde, on ale jenom půjde, ale půjde, ale znovu to nezískává. Co ten teamfighty, víme, že Slovensku jdou. Je tam stasis effect, první kill, Cekutka padá nemá to Slováky. Cekutka nemůže pokračovat. Ale umírá Davkon. Jeden za jednoho. Nakonec se dostala si něco malýho. Naspět získají neumožní úplně svým oponentům pushovat, naopak Češi. Tady je potřeba do báze, ale mají druhýho Denio. Tady je potřeba zmínit, že Nedro ukazuje svoje jungle zkušenosti a znovu tady outsmituje Patrese. To je dobrá práce, kdyby tam ty stíly přišly, ta hra už mohla být klidně u konce. 11-11 na kily. Bacha, René znovu odchycenej, co se tady děje? Je to bait? Je to součástí plánu? Tento to bylo součástí flash. Plánu, nebylo! René musel jít do flashe. Co ten půl však bude vypadat z české strany tier 2 na midlane. Tady teď klidně mohla být tím cílem 40 necelých vteřin do Elder Drakea. Ale Cekutka to tady možná trošku moc feeluje. Hekerim v zádech. Ale Hekerim půjde do recall. Jo. To je fakt dobrý. Ten dinosaurus. Denny tady rozdává damage, bere věž za věží, vidíš to poškození, 1800 HP na inhibitoru a bude se spawnovat Elder za 15 sekund, ale bacha, Cekutka by neměl umřít, jestli tady skape, tak to bude hodně špatný, ale už je tady ready, tým ho brání, Cersei nabíjá, dává CC, René skáče dopředu, bude tam mít nějaký tasty W, nakonec nenachází target, Patres tam naskakuje, pomocí ho z toho do Shadows, ale Zaya se zachraňuje, získává čas a červený tým nestí a dobí, jak Cersei je tam sám, ale tady je sleep na Patresovi, který je tady 2v3, co 1v3, co sakra má dělat, získává čas přes face rush, snaží se kajtit, ale Lily jasně tak jako tenhle Hekarim, tohle bude hodně dobrý. Bude tam hlavně i ten Elder, který ho potom Patres nemůže úplně hrát. Patres ale žije. Elder bude pokračovací fight. Slováci to budou zkoušet na opačné straně, Cekutka už se ale bude připojat ke svému týmu, dobrý exot. Dobrá zóna, Janko tady je umře. Použitá od Gnarmuta. Gnarmut dostává 200 advent, zkouší to přežít, Davkon. Je to schopný najít ještě, ale zamáčknutnou psískou gilotínou od Cekutky. Cekutka už by to měl zvládnout, Davkon se ještě healuje. Davkon prchá, Davkon to přežije, možná dotíká, Davkon žije. To je velice pozitivní zpráva pro červenou sestavu, protože ve chvíli, kdy byli dva hráči down, tak to už nemůžeš hrát, ale teď soupeř nemůže jít Eldra, nemůžou si to dovolit, protože ve chvíli, kdy jeden tým to Eldra získá, tak je to finito, tak je to konec. A Eldra teď rozhodně bojovat budeme. 15 vteřin. Do dvou hráčů. René, znovu agro. Na té straně má tady Davkona, ten ještě nemá ultimát. Za chvíli bude moct vypustit dále své kořeny. René, znovu v akci. Srdce je hodně hlubo, protože tady je ta nejčas grás. Jiná za Featherstorm. Tohle je fight, Patres zarutovaný, Zaya je v sísi, Zaya je mrtvá. Utíká Lilie, používá orgásky, tady je Ord Ultimate. Tohle je fight, který vypadá strašně dobře pro červej tým, Cekutka se snaží řádit, ale nemůže. Repeč od Korkyho, žije jenom Gnarmut, žije Xerxey, ale zbývá jim snad jen oči pro pláč, protože tečko. Pokus o finish. Bude pokus o finish. Měl by být, tam přijde Josip ten Elder, ale věž padá hrozně rychle. Pouze 2800 životů. Musí zabít miniony. Minioni ale neumřou, umírá Gnarmut, 2000 HP, báze jde dolů, Slováci si chtějí projet. Tohle je 3-1 pro červenou delegaci. O můj bože. Slovensko nám vyhrává Wild Rift BO5 poměru 3-1. A když jsme možná věřili, že to bude rychlý po první mapě, Slováci znovu ukazují, že u těch baronů fajtí hrozně dobře. Nadraftili se tým fajtící kompozici
silný ultimátky. V tom posledním fightu hodíš nejčas grasp, ale musí reagovat, musí vyhodit Featherstone, potom ale nejseš v pozici, nemáš jakkoliv odpovídat na onslaught of shadows a kolikrát. My velkou říkáme, ale můžeš mít tu defenzivu, můžeš mít popy, můžeš mít záju, ale když tvoji soupeři toho mají prostě až moc, ty máš tu ultimátku jenom jednu a tady to šlo vidět. Já jsem strašně v šoku. Jako, já jsem tady celou dobu avizoval, že jako ta červená soupiska je lepší, že Slováci budou bojovat, že se budou snažit, že jim to nedají zadarmo, ale že si myslím, že prostě pro Česko to dopadne líp. Myslím, že tady byly i nějaký koly o tom, že ty procentuální šance jsou prostě víc nahnutý Česku. Ale teď jsme tady. Je to 3-1 pro Slovensko. Slovensko si odnáší ten win a já si myslím, že jsme...